Ahoj, děti. Probíráme stranu 23, nadepsanou B7, až jsme už u čtvrtého cvičení. Tak, jaké je tady zadání? Přečtěte. Děkuji. Prohlížej, spočítej a napiš. Prohlížím si tady dominové karty a ta dominová karta je otočena. No a to už jsme několikrát dělali. A víte co? Já to vyzkouším, že to uděláte samostatně. Tak prosím, přerušte video, pořádně si prohlédněte ty první dominové karty a vyřešte. Ano? Tak, držím vám palce. Výborně, jdeme na to společně. 3 na jedné straně dominové karty a jedna tečka na druhé straně. 3 plus 1 rovná se 4. Teď se ta dominová karta otočila, takže to, co bylo vpravo, je vlevo. 1 a pozor, tady nám červené číslo chybí v červeném rámečku. Plus 3 rovná se 4. 13 plus 1 rovná se. Máte tam 14 a teď se to otočilo. Takže vyměním jednička a tady třináctka, ale co se nezmění to je výsledek. 13 plus 1 jako 1 plus 13. Oboje 14. Tak, tady máte dominovou kartu. Na jedné straně 12, na druhé tři. Chcete vědět, kolik je dohromady. A tady máte otočenou dominovou kartu. Takže já si můžu i hned napsat ten příklad. 12 plus 3 rovná se 15, a u toho druhého nemusím ani přemýšlet, protože to je stejné. Já jsem jenom u toho sčítání otočil čísla. Tak, podíváme se na řešení. Ano, máme to tak, takhle to máme taky, a takhle máme i ten poslední. Výborně. Kde to použijete? Když se vám třeba nebude líbit příklad 1 plus 14, tak si ho v hlavě otočíte, řeknete si, že to je vlastně 14 plus 1 a rychle napíšete, že je to 15. Tomu to slouží.